Pan Jaroslav Štěpánek z Tlumačova si vybral netradičního koníčka. Jeho vášní jsou všechny možné druhy světelných zdrojů, včetně zářivek. Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Štěpánek, jsem z Tlumačova na Moravě a mou vášní je sbírání elektrických světelných zdrojů, jako jsou žárovky, výbojky, zářivky a električtí světelní hadi. Prostě miluju všechno, co svítí. Ke sbírání světelných zdrojů jsem se dostal náhodou. V roce 2008 jsme byli ze školou na výletě v Letu Konovice a tam se boural bývalý objekt galvanovny. Před objektem ležela velká krabice, ve které bylo spousta věcí. Mezi těmi věcmi byla i 300W žárovka Polam. Žárovka se mi velmi líbila, proto jsem si ji vzal domů. Doma jsem si rozsvítil a její světlo mě prostě fascinovalo a od té doby sbírám elektrické světelné zdroje. Toto je halogenidová výbojka. Byla vyrobená holešovickou Teslou, jedná se o prototyp, je jediná na světě a je moje. Když jsem viděl vlastně výbojky, tak jsem se do ní zamiloval, protože to byla taková láska na první pohled, uhranula mě jejich konstrukce, jejich tvar. A když jsem se je doma pouštěl, tak jejich světlo bylo také velmi zajímavé. V současné době mám přes 350 exponátů. Většinu exponátů mám v pokojíčku doma. Zabírá to většinu místa, žárovky mám na policích, ale už se také rozrůstají do garáže, do krabic. Díky tomu, že sbírám elektrické světelné zdroje, tak mohu takto zachovat pro další generace nějaké vzácné kusy, které by někdo mohl vyhodit, rozbít, zahodit, ničit. K nejstarším exponátům sbírky pana Štěpánka náleží tato uhlíková žárovka. Není bez zajímavosti, že tato žárovka dosahuje při příkonu 90W světelného toku pouhých 25 kandela, to znamená 25 zapálených svíček. Pro srovnání dnešní žárovky o stejném příkonu dosahují 75 kandela, tedy o 2/3 větší svítivosti. Žárovka Tungsram o příkonu 1000W připojena na zdroj vysokého napětí vyvolává známý Teslův jev. Přes vysoký světelný výkon tohoto svítidla se v dnešních dnech již nepoužívá, neboť má příliš vysokou spotřebu a při svícení vyzařuje nežádoucí intenzivní teplo. Fascinující zelené světlo šíří tato halogenidová výbojka s označením Tesla RVIZ 400W. Svítidlo pochází ze 60. let minulého století a bylo používáno zejména jako scénické osvětlení ve filmovém průmyslu. V dnešní době se jedná o velmi cenný exemplář. Čtyřistavatové rtuťové výbojky Tesla a Novolamp se používaly v minulém století nejčastěji k osvětlení ulic a nádraží. Výbojka Novolamp, situovaná v pravé části obrazovky, je neobvyklá tím, že vyzařuje silné UV záření, které je v blízkosti světelného zdroje nebezpečné. Proto se používala na UV testování materiálů a vytvrzování lepidel. Zajímavou kombinaci žárovky a výbojky představuje směsová výbojka Omnilux HMV 160W. Na rozdíl od předchozích exponátů se stále používá například na diskotékách, neboť její UV světlo efektně rozzáří předměty bílé barvy. K barevně svítícím exponátům patří i halogenidová výbojka Tesla RVIM o příkonu 400W z 90. let minulého století. Používala se především v lékařství k léčbě kojenecké žloutenky, ale i na scénické osvětlení. Vpravo svítící výbojka S-Lamp RVI 400W byla používána zejména k osvětlení ulic a parků. Celkový příkon sbírky pana Štěpánka dosahuje hodnoty 134 909 W. Pokud by byla celá sbírka zapnuta, spotřebovala by elektřinu v hodnotě více než 500 Kč za hodinu a její světlo soustředěno do jednoho bodu by bylo viditelné až z kosmu. Možná máte i vy doma na půdě právě takový jedinečný zdroj světla, nevyhazujte jej. Přineste jej prosím nám. Byla by škoda, aby byl tento střípek dějin zapomenut či ztracen. Pokud nám pomůžete rozšířit a obohatit naši sbírku, rádi vám na oplátku věnujeme drobný dárek.